Ahoj, já vás vítám u nové série z hry Hearts of Iron 4 a budeme hrát za Polsko. Naším cílem bude přežít druhou světovou válku. A to se nám nejlíp povede, když se staneme komunistickou velmocí a spojíme se se Sovětským svazem. Dáme si nějaký ty výzkumy na začátek. Tak, všechny továrny chci tady, protože sem se nejspíš Němci nedostanou, nebo to bude úkolem, aby se tam nedostali. To bych musel postavit. Dřív fakt dám všechno si připravit stavět, protože pak nebude často sledovat. A musí to být co nejrychlejší. My pak dostaneme ještě sem, tady tu oblast dostaneme. A tady nám to pak stejně kamarádi rozbijou, takže některé věci jsou docela zbytečné zatím. Ale to nevadí. Přesto je uděláme. Tohle nám hrozně pomůže. Ty pevnosti. Tady budou až pětkový. Katovice byl hodně dobře silně chráněný, protože tam je na ně bonus. Tak. Jenom tři. Nemá cenu zastavit víc, protože to, to se prostě nedá stihnout. Máme nějaký 3 roky, plus minus. A záleží, jak rychle se nám podaří přejít na komunismus. Protože to nás bude zpomalovat. Nic stavět nebudu, protože když to stihnou Rusáci, tak tohle si zaberou a zaútočí ze zora na tohle a já tady stačím vytvořit armádu na to. Co mám? Jsem horský. Žádný tankový. Tak. Třeba ty nejlepší sem. Ať já z toho převelíme. Tak, přivolit sem. Dát jim tady šéfa velkýho. Tobě změníme barvu, abych tě viděl pak na mapě. A tady tě rozeznal. Vy se prohoďte. Tak. Ty zatím jdeš sem na hranici s Německem. Filovej na druhé hranici s Německem. Továrny. Tady se musel začít dělat spoustu věcí v továrnách, protože toho budeme do začátku potřebovat hodně. Tohle dělat nebudu, to potom. Potřebuji ale jednu na fightery. Jednu na close air support. A já fetry mám, tak to nic. Takže to asi neším. A to ještě nemám. To udělám potom. Dobře, tady z toho nic nechceme a z tohohle taky nic. To je zatím všechno, mám ještě. Tady co se musí dát takhle. Zatím to se bude dělat samo. To musíme řešit. Lufthansa Power taky neřešíme. A tohle se nám samo ztratí. A my se vykašleme na všechny tyhle ty úplně přední fokusy. A půjdeme rovnou na tenhle zadní. Uděláme si linku až sem. Začneme s tebou.
Tak. A to mám, to nechci řešit, teda pro... Ještě jednotky potřebujem dál dělat. Tebe sem. Tebe vypnout. Tebe nechat takhle. A ještě potřebuji předělat jednotky vlastně. Všechny vás chci na tohle. Tak. Teď je to jak. Pak chci dát train. Chceme jich po 12. A nekonečno prostě dokud nebudu. Chceme je sem vedle Varšavy. A dáme jim zatím takovouhle prioritu. Proč potřebuji doplnit tyhle dvě věci. Tak. A taky potřebujeme získat manpower. Což nebude úplně tak těžký, protože to z třetí nebo čtvrtý fokus. Plus minus. Já to trochu zrychlím teď ze začátku, protože to bychom tady byli dlouho. A mi se tak líb hra. Dělat jen budovatelský fáze, že je přeskakuju. Tam vidím, no už nemám žádný manpower. Což ale nevadí. Já musím počkat jenom, než mi dojde fokus. To bude někdy na začátku března. Chleku, ale pohodně. Výdohou je, že jsem se fakt skoro nic, se nikde mi nedostali za tuhle hranici. Když jsem vyhrál, když jsme neprohráli. Takže to je super. To je třeba militarismus, jo, tohle. Tady se potřebuji dát tohle hned. Tady, jo, tady nic. A tady potřebuji přepnout taky. Takže budeme mít navíc 5%. Což je super. Protože on to začne házet mega moc manpoweru. A to potřebujeme. A hlavně děláme hrozně rychle. Politik powera, což je super. Získáme si tím tak rychle čas. Tohle jasně. Pla. Co dělám? Tohle potřebuju. Musím jít i tohle. Protože na letadle potřebuju gumu a je tady málo. Jasně, to potřebuji equip. Třeba to továrny, ty už tam máš. Chci to vedle. A to vyrábíš, super. A vedle stavíme 14. A zlepším se, super. A já to potřebuju předělat, aby byly pevnosti nahoře a pak se dělalo tohle. Takže to rychle přepínám. A pak do toho vhodím jednu syntetickou. Aby tam teda běžel to syntetický palivo. Ono to pak postupně časem bude dost dobře generovat. Že za jednu je 4, pak v roce 44, ale... Mezi tím postavíme další 3, jsme schopni postavit. A my tady snad i lehce, jako třeba jeden... Tak takhle? Jo, my máme ropu. Máme ropu. Tak to nic, myslím, že máme gumu, ale to ropa. Teď, tady se musíme rozhodnout, že chceme jít sem, ale než si uděláme tohle, to nám zrychlí nějaký věci. Mezitím si dáme lepší těžbu. To budeme taky potřebovat. Jelikož by mi bázlo surovin. Ale do konce války nás to trápit nebude.
jenom hliník a wolfram. Když to předbíhám a já teď potřebuji tady tebe dát. Dávám to docela brzo, ale já si potřebuji co nejdřív zbavit těch negativních důsledků změny v režimu. Protože to nám dává třeba měsíc, dva navíc k tomu, abychom měli toho víc. Špejneš Dechlorivar a taky můžeme pak podpořit tyhle. Což vyhrajou nacionalisti. To už vím předem. Jelikož komunisti v tomhle DLCčku to mají těžší, v tom La Resistance. To jsem zkoušel, chtěl jsem prvně dělat sérii za ně, ale já v roku 39 se dožiju jednou z 10 případů. Takže úplně nechci zase tolik riskovat sérii, která by měla dva díly. Pardon. Ty země ty marými, jo. Kratce, ale tady je Egwimp. Tady. To chcem. Aha, já tady nic nedělám. Takže tebe. A tebe potřebuju 36 ještě, takže tady. Bych si uškodil ještě teď, pro začátek. Omlouvám. Ale je dobrý, že Německo nebude schopný s náma držet krok. To bude super. Jakož Německo bude mít sice spoustu jednotek, ale ve chvíli, kdy se začnou vyloděvat spojenci, jsou v háji. Tohle potřebujeme. To je na necelý 3 roky. Tohle jede, tohle nemůžu dělat. Ještě nějaký 36-kový věci. Já potřebuji tohle vlastně nahnat. A scout planey. Třeba 50 scout planeů, co mi tady bude lítat nad Berlínem. Abych věděl, co mají Němci tady v téhle oblasti. Plus minus vychází. Tady to jde dobře. Tak. Industrial, tebe chceme 36, tady fightery musím vylepšit, ještě, uděláme za 20 dní. Teď je prostě důležitý spinrunout komunismus. Protože v tu chvíli se staneme členem z SSR a oni nás budou chránit, kde to je. Což nám dá hrozně dobrý věci. Nechceme anti-commitment part. My se teď chceme k ním přidat, takže ti nepomůžeme. Já tohle pak taky potřebuji dělat. Ale až naposled. To dává daily support. Tady, takže to se hodí.
Předtím jsem teda chtěl ze začátku ty první lehké tanky, ale jsou k ničemu, které mi pak hned pochcípaly. Protože já pak nebudu schopnej dělat tanky. Protože vždycky mi zaberou prostě odsaď. Kolikrát já tady zaberu půlku Maďarska, Rumunska dole, ale nahoře to nezvládám. A letectvo potřebujeme předělat vlastně. To je tady ve špatném stavu. Trval. Support. Ještě to tady předělat napadé. Tady se to musí předělat a padé. Tím se mi tady uvolní tady to. A ještě udělat letku. Udělat tohle a zvednout to. A jinde bych mít letadla neměl. Největší letiště mám tady a tady, což je super, protože jsou v bezpečí. Tady potřebujeme dát tohle. Můžeme zase odpouzovat. Tak. Ty jedeš, ty jedeš. To by vlastně mělo. Máme 37, takže začneme tady tyhle věci dělat. Potřebujeme u tebe naplánovat zabrání. Tohle. Tak. Jo, pustit to ještě. Když se nám to povede, tak si pak uděláme hezkou provinci jménem Česká republika. Tá Česko. Tohle chceme, jasně. Teď máme komunismus 25%, super. Tu máme banku měst. Já si pak stejně něčím vykompenzuju, takže to si můžu dovolit. Tady si ještě potřebuji. Ne, potřebuji já tohleto. Prvně. To až když zbyde slot. Teď. Komunisti tady prohrávají, jelikož tady se udělá nová odnož. Španělská. Když oni tady tlačí. Ale oni mají výhodu tady nacisti, protože. Proto. Ne, nacionalisti, protože oni mají kus z tohohle. Což je nová 20 jednotek navíc. Tenhle kus. Což se hrozně má. To by se to nikdy nepovedlo. Já jsem měl ten hořešek. Využil jsem to, že se tam objevily ty nahoře. Zničil jsem je. A pak jsem díky tomu, že jsem neměl spoustu volných jednotek, zaútočil na dolejšek. A oni to už pak nestíhli. Ale musím to stihnout dřív, než se mi udělá ta třetí strana, ta čtvrtá strana, co tam je. To je docela dobrý speedrun. To jsme vylepšili, je letadlo. Potřebuji ještě přidat toho skauta. Scout, scout, scout. To na chvilku, no, protože potřebuji. Tebe snížím, tak, tak. Potřebuji pár udělat. Ale pak zruším po nějaký době. Tohle si přidáme. To nám pomůže hrozně. No a máme rok 37, půlku ani ne v půlce a už to máme hotový, což je super.
A ta popularita tady zrovna není malá. 33. A ještě poroste. Tohle potřebuje. Tak musím spát sem a sem. Už jenom. Což je super. A mám fokus, jo. Dobrý. A už potřebuji začít dělat armádu taky. To je problém, že se s tím zradí, no to je člověk z začátku. Mě štve. No, dělejte si odboje. To mě vůbec, ale vůbec nevadí, jelikož mi to pomáhá. Už jsme se zbavili druhu. No. Jo, vlastně tady ty letadla dělám dřív. Jich, ty supporty. Má větší ztrát. Ale to doženeme, to není problém. Ok, leadership. Z toho už se dělá všechno. Takhle. Tohle jsem nikdy ne, to jsem nedával, to si nechávám nakonec. Ale tohle si dám, tím si některé věci vykompenzuju. No, deklarujte válku. Dějte tady bordel. Já si dám ještě ty sila. No tím máme připravený. To všechno. To je v pořádku, tady to jde taky. To by prostě chybět ten IP. Na to jdu ženu. Třeba stavit jenom ty pevnosti a ty civilky. Ty to potřebuji dělat. Jsou fightery. A tak je tady. Tak. Teď to hrozně dělá pak ty věci, no. První. Hned se přihrát. Potřebuji armádu sem. Armádu sem. A co nejít armáce. Protože když to tam uarmujeme, tak jsme v pohodě. Teď musíme přejít. Sem. Na ten stran. Z toho v tom fokusu. Bych mohl mít tu letku rozdělanou. Jo. Ach, juj, takhle. To je pošlu od Německo. Co mám navíc? Plus air support, těch mám málo. Vyhodíme do námořnictva. Tebe... 37. Do rádia. A tebe... dáme se. Takže máme skoro dvě armády, to plný, což je super. Máme milion manpowerů, takže jsme na tom v tuhle chvíli líp než
Německo mám pocit. Nebo nevím, jak to má rychle, jako na kolika začíná Německo. Já vím, že tam potřebuje mít strašně moc lidí v poli, aby mohlo dělat některé věci v Focus 3. Takže co z toho bylo? Musím tam připravit civilky. Tane civilky. Tyhle ty. Ty průvne po bunkrech. Protože potřebujeme začít vyrábět ty ostatní věci. Ach, musím pak. Tak. Plus. Tady jsem tohle. Jen pak zrychlím nějaký fokus. Už ve 38 nestíhám zkoumat. Toto na mě moc, třeba bych ještě jeden slot. Což není asi problém, já myslím, že ho dokážu udělat dřív než minule. Tady by to někde mělo být, to nechci. Tohle budu chtít taky, ale tady ještě byl jeden. To je. Chci prvně. Tady hned tohle. Teď mi tady druhou hranici se Slovenskem, teda s Československem ještě v tuhle chvíli. Pak s Německem. Battles of Alží. Totiž jsem mikrovozem, mě zajímalo, jak odkal. Tohle dostaneme potom, jasný. Tak, jeď. Fuly. Teď potřebuji C 38 už. V osmičkách se jde tohle. Což je nejdůležitější. Až bude rádio, tak to se u rádia. Pokud nejsou zbraně, já to si myslím, že jsou 38. Ty asi první ekvipy. Jsou důležitější. Ale už je porazili. Teda jenom půlku. A teď to zbytek. Už mi Anschluss. No by se docela hodilo, kdyby nacionalistický Španělsko si dalo to. Co to jmenuje? Dohodu s Vichy Francií a Portugalskem. To by bylo fajné. Protože by Vichy nestoupilo do války pak. A Spojenci by měli mít toho území dobývání. Kdyby mohli to dobývat, čím bys rychleš odlehčili tuhle frontu.
A to už se něco stavuje. Dobra, dobra, jo, v pohodě, takže to už dělat musím. Hned sem, ne, tak tady nejsou. To počká, to asi není nic. Tanky musím připravit, abych mohl dělat pak 39. Tady nic nepotřebuju. A tady letadla už mám. A tohle jede, takže můžu dát tohle, pana pohodu. Trvá chvilku. Potřebuju nic. Můžec. Ale... tohle chci udělat referendum už. Ano, vítný referendum. A teda accept. Ještě by mi to mělo dát 20. Jo, ještě mi to dá bonus, který mi to sebralo. Vyjeď tohle. Tady. Tohle. To dělal minusový body. A hned už jsme se jich zbavili. Takhle. Jsou čtyři tyhle. To jedno vyhodit nahoru. To neřeším, tohle řeším. Tady potřebuji ke střednímu se dostat. Tak a tady teda. Potřebujeme dostat co nejrychlejší k dostavení. Tak máme, takže by nám to mělo říkat něco jako jedna. Mám ji, ale nepočítáme jí to, wow. Můžeme dostat plus jedna. Dobra. A všechno mám, ne, k tomu. Mám. Ještě tohle.
38. Jasně, nic. Trestně se zabývat nebudu. Tady. Před válkou by se vidělo. Trochu zainvestovat. Utřu všechny tyhle tři až na tuhle první. Založí je naše. Tady jsme získali teda tady území. A já tam potřebuji hned vybudovat pevnosti. A tady ne. Tady to tady musí zůstat a tebe nemusím rozširovat. A tebe nemusím rozširovat. Tak, super. A teď je musím dát nahoru ještě. Pojď. A dám dostavit se elektrárnu. Ta továrnu. Která nám nahodí rychlejší stavění samozřejmě. Který potřebujeme. Další vojáci. Ještě 4 a máme další armádu. Dobře, tak nic, tak víc, já jsem omlem za jiný jednotky. Já jsem se bral tomuhle. Stane se. Zavřu. Že to opět mi se staví docela rychle. Takže. To jsem rád. Oktober 30. To 38. Já jdem. Předem dělat tohle. Ať přejdu co nejrychlejší. Mi 6 jednotek. Ne, 8, 8. 20, 20. Němci už chtějí dělat pak Molotov and Ribbentrop a Sudety. Já zbytek Česka. Chtějí jít. Dostaneme nějaký věci navíc. Tohle necháme. A teď pojedu tohle až k research slotu. Přeběhneme dobu. Letadla. Ano, my už nejsem, už nepotřebuju tady, abys. Dobře, tohle jsem přehnal, to se nepovedlo. Ještě. Tak, ty můžeš to můžu dělat takhle, ty stejně mám tolik. Třeba a support ještě udělat a scout plainy přestat vyrábět. Tak.
Najde potřebu vrstavit. Jsou tady pro mě zbytečný. Oni ve stydě všechny se střelají, takže... Budu mít jenom rezervu akorát z toho. Scout play, tady. Pryč. No to šlo, to jest. Pustila to další. Nastaví pak hned civilky. Je. Což je hrozně důležitý. Co výzkum. Ježíš, zase, já nevím, proč jsem to zase sebral víc. Vraťte se na hranice. Tak. Silvě, tohle chci. Prvně. Tady můžem dát. Tebe. Tebe můžu dát dolů. Battleplan je hotlovej, místo toho hoď mi něco z 38 tady. Tak. Chvilku budeme mít zbraně. Tady je všechno, co jsou chtěli. Ne, nejsou to inženýři. Doplnit. Plá, změnit. Plá, kstilsu. Tohleto. A za chvilku pojedeme to. Kstuda. No. Já si je vzpomenu. Jo, střední tanky. Už vím. Tady si dáme hned těžbu. Mi přijde hrozně, jak u toho točím, že se to staví dlouho. To, ale to se mi asi rozdá. Už si to zobral. Teď už nás chrání do metička Rus. Zase to zaplatí. Manpowerem. Tak to. Chceme generála. A chceme defense. Budeme se bránit, takže chceme do defenzy určitě. Dát. Budeme útočit tady. Tady to budeme bránit do té doby, dokud Sovětský svaz nezabije Rumunsko. A to je, se nevylodí spojenci, což bude někdy 43. 44. A do té doby my tady se musíme držet. Už do posledních kousek opravdu, což je super. Tady decimetr, ať se tím nezdržujem. Tady potřebuji rabi ještě. Tady není zatím nic důležitýho. Pak model to Freebentrop, který nefunguje, protože Sovětský svaz mi nemůže sebrat tu území. Naštěstí.
Wallspeed. Na, Wallspeed. Stilet. Mám. Mám. Takže můžu dělat tohle. Až se mi vyskoumají. Taky musíme zařadit do výroby. A snad jít do války aspoň tři, vyrobíme tři divize. Máme další armádu hotovou, teď už nám chybí jenom armáda sem. A máme jít docela rychle. Ještě možná stihneme vyrobit jednu, která bude tam na hranicích. No to nevím. Ksad. To je dobře. Takhle ne. Takhle by to nešlo. Chci jenom tady. Já vím, že nemůžeš jakoby, když můžeš, ale... To jsou 40-kový lodi neřešíme. Equip musíme vylepšit. Teda tyhle ty supporty. Ten, ty inženýři, ty budou hodně důležitý, ty rozhodou o každém kousku země. Dancing Wilder McDucks. Všechno to patří k sobě. Tady půjdeme na tohle. Tím se trošku boostneme a pak půjdeme hned tu druhou stranu, což bude ještě víc super. Rabíčko. Tady máme silo. Žádný nemám. Jako stejně nastavit, už tam máme tři, super. Ale ještě nezautočili. Hodně pozitivní pro mě. Znamená, že můžu i vyhrát líp, než když jsem to zkoušel předtím. Důležité je, že budu mít militárky. A možná i větší armádu. Na brání. Chceme superiority, pokud tady je. Pardon. Čtyřicet šestová renta je málo. Tak, už máme střední tanky. Ten musíme zavíst do výroby. Tam ho to hned vyrobit ten druhej. Ale nemůžu. Jsem mu dal z 39. Tohle. No a můžu ještě zkrišit jak kašu, se mi nelíbí. To zatím nechte na třech. A ještě předat hledat vlastně tanky. No, už jdeme civilky. Ta. Tyhle. Já nechci dělat taky tanky, ale...
A už nemám. Před jdem dovážet. Jeden dovoz. Z Portugalska. Já si ze Sovětského svazu, to je bezpečnější ze začátku. Pak z Portugalska až teprv. To je všechno přichystaný, jo. Nic víc chci, tady nic nechci. Ty vlastně chci tohle ještě, tak. Tady nic. Tady nic, tady nic. Všechno, takže můžu dát tohle v podstatě. Ať se zdržuje, no template, máte pravdu, nevyrábím. Destroyer. Což se brzo zmíní. A už nepotřebuji nikam dávat, no. No to už dám takhle, ale... To jsem všechno, tak můžu utrácet za blbosti. Výhoda akorát tankových divizí je, že když Rusko válčí tady nahoře, že vy tam můžete poslat armádu a pomoct jim, ale stejně z toho nic nemáte, takže je to úplně zbytečný. Jsou tam tady Air Superiority. Takhle. Takhle. Musím dělat tak rychle armádu. Tady přidáme nový tank. A hodíme ho sem. No já se nebudu přidávat, takže si to můžu dovolit. Takhle. Tady, jak to tady vypadá? Co bych chtěl stojit do toho? Jo, budu moct. To rovnou nastavím. O, i když tady, no, nevím, nevím. A bych to stopnul tady. A co se bude dít v dalším díle? Bude nejspíš už válka s Německem. Jelikož je rok 40 a pokud moje scout plany fungují dobře, což by měly, tak jsou tady a to znamená, že brzo budou zkoumat tyhle ty věci. A to se nám nebude líbit. Tady se vlastně změní hranice a tak. A to už si řekneme příště, takže na viděnou.